Tak pozor, tady ranní cvičení, nebo odpolední cvičení spíš bych řekl, důchodkyně Bělikové na relaxačním cvičišti v Sosnové. Měníme pozice. Přechází na další stroj. Ano. A jdeme do kopce. Tak paní, jak se vám jede? Dobře. A ten výhled. To je nádhera, co? A to sluníčko. No. Teda vy budete čupr bába, paní. To budou ty bučky. No, bučky. Já už jsem byla, už končím. Tady končíš, jo? Tak pojď ještě na jeden. Na který stroj jdeš? Tady na ten, jo? Tak si ještě protáhni kostru. Počkej, on to dělá jinak. On u toho stojí. No, když ti to říkám, že máš stát rovně. Musíš si zamotávat ruce jak Vánočku, když děláš. Ne, ne. Ano. Musím jenom točit tak a tak. Tak paní, cvičební konec a jedeme na Bledule. Čau.